Dneska tady máme 1. apríla. A co bych to byl sakra za youtubera, kdybych zase nenatočil nějaký videjko, kde budu někoho prankovat. A nebo bych mohl taky samozřejmě udělat takový ten klasický, úplně nejvíc funny joke, kde prostě končím na YouTube. Že jste se nezasmáli, já se vám ani nedivím. Protože tu kravinu vlastně říká každý youtuber, každý rok, na 1. apríla, opravdu už to vtipný vůbec ani není. Ale nebojte se, já určitě nekončím a jdem se vrhnout do videjka. Čus, jsem Šmrýka a dneska tady máme další videjko, dneska lidi tady máme 1. apríla, jak jsem říkal. Dneska si společně zahrajeme hru, která se jmenuje Prankmaster. No a právě, že když máme toho 1. apríla, tak prostě musíme se naučit dneska nějaký pořádný joky, než jsme to těm lidem samozřejmě nějak ten den pořádně pepřili, že jo? Takže doufám, že to aspoň něco přiučíte novýho, já se snad taky doufám něco přiučím. A pokud se vám bude videjko líbit, samozřejmě hodíte like jako vždycky. Nezapomeňte hodit i odběr, protože je to zadarmo a prostě nic vám to nebrání. A dole v popisku se když tak můžete mrknout na novej merch, budu za to moc rád. Nicméně pojďme se a do toho vrhnout, máme tady 1. level a máme tady nějakého pořádného spáče. No a co mu vlastně jako ve finále budeme chtít udělat? No to jako nevím, tap to prank. Takže počkej, jako automaticky se něco stane. Ne, my budeme tady něco dělat, takže color his face, jasně, takže když tady máme nějakýho týpka, prostě co bude chrápat, tak pro ho musíme využít a musí mu něco namalovat na ksik. Jenže problém bude to, že já vůbec nevím jako čím, protože tady máme, mně přijde tohoto jak kdyby to byl šampon a tohoto je prostě samozřejmě taková ta pasta má na zuby, že jo. Tak já bych to dělal asi teda na pastu na zuby, ježišmarja, pastu na zuby máme samozřejmě dáme takhle hezky na tu ruku a... Vážně se potřel sám? A jak to, že jako failed, jako trošku nechápu, jako proč failed, když vlastně ve finále ten prank vyšel, to trošku nechápu. No dobře, tak pojďme to teda udělat ještě jinak, dáme teda teďko tu druhou možnost, kde teda něco, joha, on chce, aby to bylo barevný, jasně. Jo, už mu zvoní zvonek, jo, zvoní mu budík, a samozřejmě on se takhle otře. A je barevnej, ne, prostě, ten ono nestačilo, že bylo by tam to bílý to od té pasty, že prostě muselo to být barevný, wow. Počkej, a rovnou teda ještě ten level pokračuje v tom, že vlastně tady máme teda to, že zvoní mu budík a máme mu asi nejspíš tam dát připínáčky, aby on vlastně, když se na to flákne, takže se bodne, to by bylo hodně dobrý, schválně, pojďme dát připínáčky a on teďko flákne na ten budík a au! Kráso, to muselo bolet jak hovado. Ježišmarja, ještě pokračujem dál, bring him down. Pozor, máme tady teda dát buď super glue, je to lepidlo, aha, to je pasta. A pak je tady voda, tak pojďme dát lepidlo, co to udělá lepidlo, kámo? Když dáme lepidlo na podlahu, vodu toho šlápne? Nebo, jo, předpokládám a už se, wow. Hej, tak tohle jsou docela dobrý teda pranky, ne, že ne, jo. Takže doufám lidi, jestli se třeba tady z tohohle něčeho, co tady dneska budeme dělat, jestli se něčemu přeučíte, tak mi to napište do komentářů, že jste třeba něco z tohohle udělali doma a... To by mě fakt jako dost zůstalo, kdybyste se něčemu takhle přiučili. OK, pojďme pokračovat teda do levelu 2. Máme tady jednoho a toho samého týpka, který jsme před chvíličkou vyprankovali. Chudák kluk, teda jo, že ho budeme vyprankovat dvakrát za den. A jdeme mu evidentně asi něco tady znepříjemnit. Chlapec, prostě klasicky mé podlahu, co jinýho. No a pojďme mu dát něco asi nejspíš tady hezky do vody. Takže buď mu tam teda dáme cement, aby měl teda beton, anebo mu tam dáme barvu. Já bych to spíš možná viděl na to, že mu tam dáme barvu, aby právě začal tady roztírat úplně totálně všechno barevný a měl vlastně to takový znepříjemněný. Yeah, všechno je fialový, Kriste. OK, ale pokračujeme dál. Teď mu tam prý máme dát nějakou smradlavou bombu. A pozor, můžeme teda si vybrat ze dvou věcí. Jedna věc je teda fart spray, což je teda spray, který jako smrdí jako prdy. A nebo air freshener, což je teda spray, který vám jakoby to tady jako udělá hezký vzdoušek. Takže ne, my chceme tam dát ty prdy, takže hoď to tam. A teď to zjistíme, co se sakra bude dít. Ale počkej, on vezme možná ten ubrousek a začne to teda... vytírat, ale začne to tam všechno smrdět, ježišmarja. No tak to je nechutný. Tohle je fakt nechutný, kámo. A mohu to ještě pokračuje. Fun to flames, počkej, takže já mám teda dej dát buď tornádo, nebo tam asi nejspíš tohoto odpoutáme, aby to nejspadlo. Zkusíme to, aby to spadlo, schválně, co se stane, hele. Jasně, on to vlastně bude chtít rozhlířit a ono se to zničí. Ukáž. Ježišmarja.
wow, ešte tá barva, jak sa úplne totálne rozlila, ježi to tak, to je top, kámo, to je super, hele, reward unlocked, jasne, prank tool found, pěkně, a hele, dobrý, to je nádhera, takže pokračujem dál, kámo, ja si na fera myslím, že stejně čemu přiučím a ešte co dneska provedu makyně, už to úplne totálne vidím, že tam je naštvaná jak sviň, ale ne, dobře, jako, asi to neudělám, jo, ale prostě bylo by to fakt jako super, nicméně pojďme pokračovat do třetího levelu, pojďme na to. Týpek si opravuje kolo, asi si nejspíš napouští teda pneumatiku a pojďme to asi co nejvíc nafouknout, schválně. Hele, nafoukne, ještě, já už chápu, co to je, kurňa. Jaže, co to tam dávám, kurňa, to je skákačka, vidíte to? Místo toho, aby to byla pumpička, tak no, to je taková skákačka. Jsem se si teda nabančil, ale chce to ještě samozřejmě pokračovat. Máme si teďko vybrat mezi dvěma věcmama. Další nějaký pružiny, který by mu, jakoby ho totálně odstřelili někam. A nebo tam dáme kamínek a to by možná znamenalo to, že by spadl. Dáme tam kamínek, sváč, co se stane, jo, když na něj skočí. Ha, ha, hop, bum, ou. Kámo, ale tak to muselo bolet, jak hovado, tyjo, to muselo fakt bolet. Blast off, teda je pokračování tohodle, kde teda asi nejspíš máme dát nějakou bombu, anebo míč, tak dáme tam bombu, schválně, co se stane, jakože to vyboukne a on najednou zničenic jako teda odboukne s tím, nebo jak to mám jako rozumět, ou. Oh. No tak to bych nechtěl. To bych nechtěl, ale teda ne, že nemá se koukat, je to jeho chyba, jako jo, se tohle si může sám. Další pátý level, pojďme se to mrknout, takže týpek si tady takhle hraje hezky s pingpongáčem a jo, pojďme teda po něm, když tak hodíte nějaký ty balonky, aby byl celý od vody, nebo on to teda nevypadá jako voda, i když proč failed. Jakože jsme měli dělat něco jiného. Občas teda ty faily fakt jako nechápu, jako vy tam něco dáte, myslíte si, že by to mohlo být v pohodě. A oni vám řeknou, no ne, měl za to druhý, ale důvod vám neřeknou. Takže to je jednoznačná volba, že to máme dát právě takhle tu bombu, jasně. Takže ta bomba mu vybuchne přímo před ksichtem a má ksicht to kompletně ne, že odsazí, ale prostě v nějakého toho černého kouře. No ale dobře, on si teď umejt. A máme teď tady teda nejspíš asi upravit tuhle ten kohoutek, takže jsem celkem zvědavý, co se stane. Schválně, pojďme to upravit. A já jsem si myslím, že on to úplně totálně vytryskne do něj, jo, ale uvidíme schválně. Hele, otevři to. Oh! No, no, já to říkal správně, velmi pěkně. Pojďme pokračovat dál, level 6. By the way, tam to mělo teda jenom dva questy, což je docela zajímavý. Look before you sit. Já bych to viděl na super lepidlo. Takže se má teda podívat dřív, než teda jakoby si sedne. No, ale když si sedne, tak jaj. Oh, jsou mu vidět trenky, kámo. Tak to bych nechtěl. To kámo musí být, počkej. Neříkujeme, že fail, on se nejde uspívá. No fail asi není, protože jdeme pokračovat dál. Ale pozor, máme teda jako teďko pokračovat v tom, že to má se to jmenovat Wet Dream. Takže mu tam asi nejspíš hodíme vodu, aby měl jakože mokrý sen, Kriste. Ježiši. On se pochcal. Vůbec jsem mu tam tu vodu nedal. Ne. Máme tady level 7. Pojďme se mrknout, co se teďko bude dít. Dám mu tam teda asi kýbl s vodou, aby to teda hezky na něj spadlo. Boom, počkej, tak tohle není voda, to je přímo jakoby nějaká barva, bych řekl. Shocking surprise, co takhle tady dát buď lepidlo, nebo zkusíme kladívko, aby to nefungovalo, on dostal elektrický šok, tak tohle by mě třeba vůbec nenapadlo. pěkně. Ne, že ne, ty pranky tady jsou fakt jako hodně jako tam vypracovaný, pěkně. Takže co tady máme, on evidentně má teďko nějaký narozeniny, takže si teďko ukrojit dort. A my mu to asi musíme teda nějak znepříjemnit, takže co uděláme? Buď mu tam dáme dynamit, anebo tam dáme nějaký překvápko. Já bych tam dal možná nějakou bombu do těho dortu, takže on to teda, pěkně to vybouchlo. Ale co bude v dárku? Buď tam bude flákanec nebo pavouk, já bych to viděl na flákanec, protože prostě dostaneš flákanec. Dostaneš flákanec. No, ukáž, jak to bude vypadat. Oh, pěkně, hele, dostal flákanec, dobrý. To je dobrý pranky, kámo, fakt jako úplně luxusní, hele. Level 10, pojďme se vrknout na to, schválně, co to bude. Takže ding dong, paperback, anebo dáme kočičku. Tak já bych to viděl na to, že hořící teda tenhle ten papírovej, nevím, co to sakra je, prostě tahle ta papírová taška, že by hořela. Dobře, on je naštvaný a v tom balíku bylo něco zelený, to bylo fakt nechutný. A máme teď jeho krásnou rohošku a tam bych měl asi dát, já nevím, co tam dáme, tam střelný prach k
čemu tam dáme střelnej prach, trošičku jako nevím. Uvidíme, co se stane, jestli to začne hořet, nebo... Já očekávám, že to... OK, tak on vybouchnul. No a teďko bych tam dal teda asi folii, aby on se ještě do tohohle krásně chytil a to by bylo být hodně dobrý. Schválně, kámo, takže pojď, kámo, utíkej, bych se hezky osvěžit vodou, ou, pěkně. Ježiši, kámo, to musí být takovej chudák. Tohle musí být fakt tak naprostej chudák, to je hrozný. Level 11, pojďme se podknout teda dál. Tady máme teda před sebou počítač a jeho telefon. Burn the ear, já bych to viděl možná na to, že mu teda takhle krásně teda jako to nažhavíme, hezky touhletou žehličkou. On to sebere, ne. On tam vážně si dal jenom tu žehličku místo toho mobilu, kámo. OK, make him fall. Tam by to viděl asi na to, že tam dáme ten skateboard a on jakmile stoupne na skateboard, tak krásně spadne. Boom. Počkej, co? A já jsem očekával, že spadne a ne, že najednou udělá takovýhle superhrdinský salto. Takže místo toho mu tam teda dáme tadyhle ten kabel, aby on to hezky zakopl. Boom! Nazdar, kámo, pěkně. Ježišmarja, to je takový chudák. Mě to tak hrozně bolí za něj, ten šílený. Tak pojďme na 12. level. On je na nějakém hřišti. OK, není problém. A co tady teď uděláme? Hotbat. Ježišmarja, tak tam dáme buď blowtorch nebo tohle. Já bych tam dal blowtorch. Tím to vlastně jako nažhavíme a on právě bude mít jakoby horkou sedínku, jednoduše. Tak přesto. A to musí bolet, kámo. I když ne, že ne, on by se hlavně roztekl ten plast, co tam je, že jo. No a OK, watch before you lead. No, tam bych možná dal asi tohleto. On teďko skočí právě do vody a on skočí právě na tyhle ty bodáky a bude... kámo, to musí tak bolet. Chudák to je, ježiši. Pojďme na ještě poslední level asi. On je teda kámo týpek ve fitku a on tam teda krásně si hází s medicimbalem. Já bych viděl na to, že do medicimbalu bychom dali teda krásně tuhletu kouli a... BOOM! Pětě. Tak jsem rád, že to, že jsem to udělal správnou věc. No ale co bychom dali do vody? Jo, vyměníme buď horkou se studenou. To bych možná mohl, že? Tak pojďme to dát, hele. Warm relief. Já jsem vyměnil kompletně oba dva kohoutky a on se teďko bych chtít dát hezky studenou vodu a dá si pěkně žhavou, že to bude velmi dobré. Hele, schválně, čiž dá to. Ježišma, to úplně hoří. To úplně hoří skoro. Kurňa. Pěkně! Já jsem fakt jako spokojený, ty kráso. Myslím si, že dneska jsme udělali hodně pranků. Pokud byste chtěli, abych pokračoval tady v této hře, hoďte tam ten like a pokud tady bude velký úspěch nějaký, tak hodíme pokračování. Tak se zatím mějte a užijte si když tak 1. apríla a hlavně se nenechte nachytat, jo? Takže asi tak. Ale uvidíme se zatím. Čus.